Do druhého kola z toho tři jsou japonské národnosti. Okabe, Ito a Tochimoto. Fumihi Sayumoto, jeden z nejlepších během kvalifikace a teď určitě jeden z nejlepších v dosavadním průběhu prvního kola. ...18,5 metru. Tady ten skok mi přišel stylově méně povedený než u Ita. Ale rozhodčí přesto oceňují trochu víc. Je tam 3x17,5, 2x17. Fumihi Sayumoto je pátý. Už tedy probíhá druhá polovina úvodní.